velký diskuze o tom kafemlejnku. O kafemlejnku, o přerozdělování peněz na vědu, o tom, jestli je vůbec dobré vědu nějakým způsobem hodnotit, a když ano, jestli centrálně nebo decentrálně. O tom tady, myslím, dneska odpoledne budeme hovořit. A my máme podle nového programu tři řečníky. Pana Markse z Úřadu vlády a z Rady pro výzkum, pro vědu, výzkum a inovace. Paní Sikovou, taktéž ze stejné instituce a z Akademie věd České republiky, a pana Barana, také ze stejné rady a z Akademie věd České republiky. My jsme se dohodli na tom, jak to tady probíhalo ráno, já jsem se poučil, 10 minut, já na to budu dbát, prostě 10 minut na to vaše vystoupení, a pak zase dáme možnost vašim otázkám. Pane Marx. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Nefunguje, takže... Ameba. Taková organická věc. Takže dobré odpoledne, já se jmenuji Marx. Tohle jsem si dovolil tady nechat promítat za mými zády. To je takové schéma, které popisuje, myslím si, že... Ani já bych nebyl schopný to takhle vyložit teď tady od boku. Popisuje současný systém hodnocení výsledků vědy a výzkumu v ČR. Ne však hodnocení výzkumných organizací nebo té činnosti principu hodnocení výsledků výzkumných organizací v ČR. A pokud se nepletu, tak tady ta dnešní debata je spojená s debatou o parazitních časopisech, predátorech a podobných záležitostech. A moje role je, že já jsem místopředseda Rady vlády pro výzkum, vývoj a inovace České republiky, která má poměrně hodně významnou roli při řízení takové té makrorovině finančních toků do vědy výzkumu včera. Rada navrhuje vládě, která tady to buď schválí nebo neschválí, nicméně moc jiných alternativ není. Rada vlády navrhuje vládě strukturu rozpočtu, rozpočty jednotlivých poskytovatelů, to je instituce jako Akademie věd, Ministerstvo školství, Grantová agentura, Technologická agentura a tak dále a tak dále. A zároveň má na starosti systém hodnocení, který vede k financování toho provozního chodu celého toho systému věda výzkumu, který se vznešeně jmenuje financování prostřednictvím instituce RVO, čili financí na rozvoj výzkumných organizací, a k těm číslům, které jdou potom na jednotlivé instituce, se dostávají skrz systém, který tedy počítá výsledky přes nějaký takový bot lomeno Bitcoin té české situace, a distribuje se tak ročně 10 miliard korun, což je vlastně třetina celého rozpočtu, který je někde na úrovni asi 29 miliard korun. Čili třetina se rozpočítává poměrně takovým relativně mechanickým způsobem, a ten způsob má tedy co dočinit s tím dnešním tématem, to je to, že se rozpočítávají fakticky peníze, které jsou nějakým velice složitým algoritmem na jednotlivých oborech ještě rozdílně a rozdílně mezi jednotlivými lety a tak dále, se rozpočítávají peníze, které jsou vázány na jednotlivé výsledky vygenerovány těmi pracovišti lomeno jednotlivci v těch pracovištích. A je to něco, s čím na jedné straně je část té vědecké komunity a souvisejících aktérů jaksi často hrubě nespokojená, že to je něco, co je jako nepřijatelné a nevím co všechno. Nicméně dlouhá léta už teď je to vlastně způsob, kterým je výzkumná činnost až na úroveň jednotlivců tady včera nějakým způsobem sledována, a přestože Rada vlády a jistá další část té výzkumné nebo akademické obce si přeje významnou změnu, tak a přestože my jsme na pokraji té změny na úrovni Rady vlády, tak si myslím, že to nebude úplně jednoduchá záležitost.
A já bych tady zmínil několik takových jako glos potom v té debatě, protože si myslím, že je spíš potřeba, abych tady slyšel ještě něco od vás, než abyste vy úplně slyšeli věci ode mě. Myslím si, že na tom je zajímavých několik záležitostí. Za prvé v té technické rovině rada vlády, která je tuhle chvíli ve složení, v kterém je řádově asi rok a půl, dva, tak opravdu ve svých usneseních rozhodla a dala pokyn svému poradnímu sboru Komisi pro hodnocení výsledků, aby navrhla nový systém hodnocení, který by vycházel z současného systému plus z takzvaného projektu IPN, to je projekt, který navrhuje systém hodnocení organizací výzkumných takovým, řekněme, standardním způsobem hodnocení jednou za nějakou periodu 3-5 let, takzvaným peer review. My jsme uprostřed velmi vášnivých debat, dneska jsme byli s paní profesorkou takové jedné debaty, jak vlastně navrhnout jako ty kroky a komplexní návrh té změny. A má to mnoho různých souvislostí a v této debatě bych rád obrátil pozornost na některé, které se vlastně dvakrát veřejně moc nepropírají, přičemž jsou poměrně dost zásadní a podle mého soudu budou mít dlouhodobě úzkou souvislost s tím, jak se bude vyvíjet debata, případně rozhodování o změně hodnocení. Na té záležitosti je jedna taková zajímavá věc, tady bych ještě vozil takovou technickou poznámku, já jsem profesně, historicky jsem obecný biolog v oblasti etologie a potom jsem vystudoval sociální antropologii proklínanou, nicméně ne úplně včere, a takže mám trochu na to také náhled jako takový trochu etnograf. A včera s tou debatou souvisí to, že ten kafemlýnek má jednu takovou zajímavou vlastnost, že z úrovně úplně centrální jakoby předstírá, že je schopen vlastně pojmout téměř s vědeckou přesností vlastně situaci v tom výzkumném prostoru, a to se děje prostřednictvím nějakých algoritmů, jichž komplikovanost jsem tady naznačil, a zároveň se tak děje v kontextu, kdy tohleto monitorování a potom přepočítávání na nějaká reálná čísla, fakticky peníze, tak se dost často děje tak, že po přepočítání toho celého balíčku dat, který je v tom našem informačním systému, dochází k alokování prostředků až na tu nejnižší možnou úroveň v tom systému, aniž by docházelo k jakékoliv další korekci toho, co se odehrává. A to si myslím, že jako etnograficky jako mimořádně unikátní, myslím, že takový systém bych řekl, že už jako nemůže skoro nikde jako existovat. Ne, ale jako to je opravdu zajímavé. A má to jednu zajímavou souvislost, že vlastně po celé té vertikále jsou všichni spokojeni s tím, že vlastně jenom přepošlou dolů vlastně ten kódovaný algoritmus. A kromě, bych řekl, vlny kritiky, která souvisí pak s dopočítáním těch výsledků, tak se vlastně v mezičase úplně moc nemění ta situace. A jakákoliv další změna souvisí s něčím, co se nedá moc v rámci té reformy jakoby vykonat rozhodnutím nebo doporučením rady, notabene třeba rozhodnutím vlády o nové metodice, ale souvisí to s distribucí odpovědnosti v tom systému. To znamená distribucí odpovědnosti za fakticky slovo, které se tady jako moc nepoužívá, ale zařízení těch jednotlivých institucí lomeno úrovní v tom, za co jsou ti jednotliví lidé zodpovědní. A tady se obloukem vrátím těm parazitickým časopisům, predátorům a tak dále. Ve chvíli, kdyby jsme byli schopni v rámci té posunu do hodnocení z téhleté jakoby podivně vertikální jednoduché věci distribuovat vlastně to rozhodování trošku po těch jednotlivých rozhodovacích úrovních, tak si myslím, že i ta problematika těch parazitických časopisů a různých vlastně falešných publikačních cest, tak pokud se dostaneme na úroveň přiblíženou k tomu, kde se ta věc jaksi produkuje nebo se předstírá, se produkuje, tak já jsem přesvědčen ze svojí znalostí toho akademického světa, že okolí těch lidí, kteří takovou věc produkují, takže o tom tedy minimálně ví. Respektive s poměrně malým vydáním energie je schopno tu věc velmi rychle identifikovat, což na té úrovni naší při
spravování toho obrovské databáze jako mnohem, mnohem komplikovanější, protože těžko seženeme takovou baterii jako separátních specifických expertů, kteří byli schopni to z té centrální úrovně vlastně identifikovat. Takže i tenhle ten jeden příklad debaty o jednom z problémů toho kafemlejnku, tak ukazuje, že distribuce té zodpovědnosti je něco, co by opravdu významně pomohlo zvýšení kvality, jako dlouhodobě zvýšení kvality a smysluplnosti činnosti v oblasti výzkumu a vývoje. A ještě to má jeden takový, ještě teda řekl bych, jako takový etnografickou souvislost zajímavou. Mně vlastně došlo, že to s těma parazitickýma časopisama je podobný jako s islamistama de facto, protože ty parazitické časopisy jsou důsledkem jako jevů, který se odehrává na druhé straně zeměkoule, někde prostě v tom exponenciálně rostoucím akademickém světě, takzvaného třetího světa v Číně, v Indii a tak dále, kde se odehrávají pravděpodobně nějaký procesy, který já netuším, jaký, ale dopadem těch procesů je existence těchto časopisů. A ta česká situace to pouze se svojí jako schopností inovovat a používat nejrůznější kličky, tak to samozřejmě velmi umně využívá. No a ty islamisti jsou podobná věc, která se někde děje, že jo, a protože svět je úplně celý takhle propojený, jak je, tak prostě vybuchují toho času, teda bohužel už jako v naší blízkosti. Takže to je jako fenomén jako vlastně v tom smyslu podobný. A jako podobně, jako tam ten je mnohem fatálnější, nicméně zvýšení zodpovědnosti každého toho daný úrovně řízení v oblasti věda a výzkumu, myslím, že je nutná komplementarita k jakýmukoliv pokusu na úrovni rady vlády, respektive ten centrální úrovni, změnit nebo posunout ten systém řízení výzkumu vývoje včera. Čili tady tím bych skončil v tuhle chvíli a vlastně bych rád, aby jsme se v tomhle smyslu tady bavili a já bych rád slyšel vaše reakce. Děkuji. Díky. Devět minut, neuvěřitelný, skvělý, děkuji moc, paní Sikova. Můžete tam nechat kafe? Můžete tam nechat kafe? Tak, kolegyně, kolegové, já považuji to téma té dnešní konference za velmi přínosné, protože se už se dotýká hned několika problémů současné vědy, a to etiky, efektivity, financování a hodnocení vědecké práce. To jsou problémy, kterými se musí zabývat vědní politika, jestliže má být nějak prospěšná vědě i společnosti. Zdaleka přitom nejde jen o více či méně spravedlivé přerozdělení dostupných veřejných prostředků na podporu vědy a výzkumu. To je samo o sobě pouhým nástrojem k udržení a rozvoji vědeckého potenciálu země. Je tedy nezbytné se ptát, jak je s tímto nástrojem zacházeno, k jakým výsledkům vynaložené prostředky vedou. A právě k tomu má sloužit systém hodnocení vědy, kterým se zabýváme prakticky každý týden a na každé radě pro vědu, výzkum a inovace. Bez něj není možné formulovat strategii vědní politiky a získat potřebnou zpětnou vazbu a data o účinnosti konkrétních opatření a o efektivitě vynaložených prostředků. V souvislosti s některými nešťastnými kauzami, k jedné z nich případ doktora Strielkovského, kterému nedávno došlo, a jistě jste to tady diskutovali také na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, která je pořadatelem této konference, ožívají samozřejmě kritické hlasy namířené proti stávajícímu systému hodnocení vědy. Podle mého názoru podobné kritiky často přičítají systému hodnocení i to, co má ve skutečnosti odlišné příčiny, jak jsme tady zmínil pan náměstek. Nechci se zabývat hodnocením vědy u nás, jehož nová metodika je ještě v plenkách. Netvrdím ani, že to bude nejlepší možný systém, který se teď vyvíjí, ale to je třeba dodat, vyvíjí. Stejně jako se vyvíjí i situace ve vědě, již se systém hodnocení snaží reflektovat. Negativní fenomény ovlivňující a stěžující hodnocení vědy, například v podobě tzv. Predátorských periodik,
nejsou důsledkem existence systému hodnocení, ale průvodními jevy výrazných změn, k nímž ve vědě došlo, zejména v posledních dvou desetiletích. Nástup informačních technologií výrazně zjednodušil publikování. Za mých mladých let se psalo na stroji a každý si rozmyslel, co napíše a kolik toho napíše, protože to dalo strašnou práci a vymazat každou chybu na 7 kopiích bylo problém. Přístup k publikacím i sběr dat je taky úplně jiný a jejich ohlas taky vidíme jinak, protože opět ten přístup zdaleka takový nebyl. Na druhé straně tenkrát v našich ústavech Akademie věd existovaly časopisy, ve kterých se v tom oboru publikovalo, a přesto vlastně vlak nejel, protože v ničem jiném se už nepublikovalo. Za prvé buď to nebylo, anebo to bylo takový, že tam prostě šly takový ty věci. To byla jako taková ta stoupa, jak jsme říkali. No, to dneska bohužel není, protože těch časopisů je tolik, že když si hledáme, když nás někdo zve do nějakého časopisu a napíše vám vynikající odborníku, napište nám tady přehledný článek, tak vy horko těžko dohledáváte, co to je za časopis, jestli je predátorský, jestli má nějaký impact faktor. Pak zjistíte, že impact faktor nemá, ale nakonec se ukáže, že přece jenom má a tak dále. A takže to není úplně taky tak jednoduchá záležitost. Nicméně příchod toho digitálního věku umožnil nejen rozvoj bibliometrie a scientiometrie, ale i rozmach těchto alternativních forem publikování, jako je například i Open Access, který samozřejmě má své výhody, ale k jejíž prosazení přispěly i zvyšující se požadavky některých tištěných časopisů na finance. I tyto renomované časopisy v podstatě můžou přestávat finanční náklady. To, že nové možnosti sebou přinesly i případy jejich zneužití, je přirozené. Vyplývá to z lidské povahy a predátorské časopisy jsou pouze zneužívají myšlenku otevřeného přístupu za účelem finančního zisku. Nepoctiví autoři zase zneužívají příležitosti snadno publikovat. O tom jste tady jistě hovořili, když jsem přišla. Rozhodně to ale není záležitost, která by se týkala primárně českého akademického prostředí. V České republice se hodnocení s určitými obměnami provádí na základě usnesení vlády číslo 644 ze dne 23. června roku 2004. Vláda tímto usnesením reagovala mimo jiné na skutečnost, že dosavadní způsob zařazování výsledků do informačního systému výzkumu a vývoje, který měl podle zákona o podpoře výzkumu z roku 2002 sloužit jako nástroj hodnocení, byl nastaven nevhodně, takže nebylo možné hodnotit kvalitu výsledků ani účelnost vynaložené veřejné podpory. Proto byl, jak všichni asi dobře víte, okruh výsledků, které mohly být do informačního systému zařazeny, omezen na články v impaktovaných a vybraných recenzovaných časopisech, odborné knihy a články v nich, patenty, aplikované výzkumy a ostatní výstupy. Cíl tohoto kroku byl v zásadě správný, umožnil skutečné hodnocení, a to na základě objektivních kritérií. K významnému posunu v oblasti hodnocení a podpory výzkumu došlo v roce 2009, kdy byla uzákoněna úprava, která přidělování podpory spojila s bodovou hodnotou výsledků, respektive podílem na celkové bodové hodnotě výsledků. Do roku 2009 se institucionální podpora poskytovala v návaznosti na 7leté výzkumné záměry. Zamítnutí záměru znamenalo, že výzkumná instituce ztratila podporu na dlouhou dobu. Na druhou stranu systém umožňoval podporu pracovišť průměrných či podprůměrných. Zatím posledním milníkem byl rok 2013, kdy byla zavedena nová metodika hodnocení, která již nesledovala pouze hodnotu bodů, ale stála na třech pilířích, nebo stojí na třech pilířích. Oborovém hodnocení publikačních výsledků, hodnocení kvality vybraných výsledků a hodnocení patentů a nepublikačních výsledků aplikovaného výzkumu. Druhý pilíř byl uplatněn až od roku 2014. Tato metodika je nakonec obměnami platná až dosud a musím říci, že k té máme jako Rada vlády pro výzkum inovace i já osobně značné výhrady. Příprava metodiky 2017, založené mimo jiné na peer review, zatím má také četné otazníky. Mojí největší obavou je,
Přílišné zatěžování vědeckých institucí a pracovníků tou svou složitostí taky dalším problémem kvalita hodnotitelů a jejich týmů, které nebude jednoduché sestavit. Dosud v průběhu celé své existence byl systém hodnocení soustavně kritizován nemalou částí akademické obce. Je třeba uznat, že se v hodnocení prosadilo kvantitativní hledisko, což některé vědecké pracovníky motivovalo k hojnému publikování bez ohledu na vědecký přínos. Pokud již vědečtí pracovníci zvolili tento přístup, mohlo je to pak dovést až k publikování v predátorských časopisech nebo jinému spornému jednání. Současná RVVI a Komise pro hodnocení KHV, jejíž složení RVVI obměnila a doplnila, dělají všechno proto, aby byly nedostatky a slabé stránky systému hodnocení odstraněny. Nová metodika 2017+ položí důraz na hodnocení výzkumných organizací, přičemž využije zkušenosti a dobrou praxi ze systému hodnocení výsledků výzkumných organizací do roku 2012, metodiky 2013 a 2016 a hodnocení Ústavu akademie věd České republiky. Do hodnocení by mělo být zahrnuto i vnitřní prostředí výzkumné organizace, její spolupráce s dalšími organizacemi na národní mezinárodní úrovni, společensko-ekonomický přínos výzkumu, který je realizován. Pro přípravu nové metodiky 2017+ byla ustavena pracovní skupina, která zatím vytvořila časový plán a model přechodu na novou metodiku 2017+, včetně finančního zajištění. Zásady metodiky 2017+ by vládě měly být předloženy v červnu, měly by navrhnout i způsob finančního a personálního zabezpečení realizace nového hodnocení. Hodnoceny by měly být veřejné vysoké školy, soukromé vysoké školy a výzkumné organizace orientované na aplikovaný výzkum. Akademie věd by se první etapa týkat neměla, protože její hodnocení probíhá již nyní. Další vývoj v oblasti hodnocení vědy nepochybně ovlivní i to, zda dojde k vytvoření centrálního orgánu státní správy pro celou oblast výzkumu a vývoje. Jinak řečeno, ministerstva vědy, které by odpovídalo za celkové řízení vědy a výzkumu, koordinaci poskytovatelů podpory a dalších rezortů. Počítá s tím aktualizovaná národní politika výzkumu i věcný záměr nového zákona o podpoře výzkumu. Ačkoliv je dobře, že se zásluhou predátorských kauz věnuje problematice hodnocení vědy větší pozornost. Zdaleka nejde o jediný problém spojený s hodnocením výsledků vědecké práce. Diskutovat by se mělo také o tom, jak efektivně postihnout kartelové či salámové publikování, plagiátorství nebo opakované využití stejných dat. Tyto problémy se ve vědě samozřejmě vyskytovaly i v minulosti, stejně jako tlak na vysokou frekvenci publikování. Známá fráze publish or perish se poprvé objevila ve 30. letech 20. století. Chtěla bych tu připomenout známý příklad proslulé Grayovy anatomie. Poprvé vydané v roce 1858, která ukazuje, že problém etiky vědecké práce byl aktuální velmi dlouho před příchodem digitalizace. Kdo se s tím trochu seznámil, tak tento autor, Gray, normálně ukradl výsledky jiných, bych řekla, lékařů a vědců, jejich obrázky, normálně sebral do knížky a tato knížka je dodnes ve všech knihovnách a byla bezostudně, aniž by citoval vůbec nějaký zdroj, odkud tyto vědecké práce nebo obrázky měl. Končím. To, co je nové, je však dnes, můžu ještě minutu? Určitě. Jinak přestanu. Minutu. To, co je nové, je však snadnost a rychlost, s níž se podobné negativní jevy mohou ve vědecké obci šířit dnes. Nová tedy musí být i protiopatření. Mechanismy, jak negativní vědy, jako publikování v predátorských časopisech vydávané za seriózní výzkum, včas identifikovat a aby bylo možné zahrnout například do hodnocení vnitřního prostředí výzkumné organizace, s nímž teda nová metodika 2017 počítá. Mohlo by se zdát, že problém s predátorskými časopisy lze řešit například tím, že do hodnocení budou zahrnuty jen publikace v impaktovaných časopisech. Takový názor
by mohl být mylný. Impaktní faktor je u odborných časopisů používá se zahrnut nebo zohledněn od roku 1975. Původně sloužil především knihovnám, kde se s jeho pomocí rozhodoval o tom, které odborné časopisy si budou nebo nebudou předplácet. Postupně se však začal používat i při hodnocení výsledků vědecké práce. V tom je jeho úskalí. Například v roce 2008 byl v časopise Acta Crystallographica Section A publikován článek, který získal 6600 citací. Časopis zásluhou toho zvýšil svůj impact faktor ze 2 na 49,9. A v daném roce předstihl Nature, který měl jenom 31,4. Druhý nejcitovanější článek tohoto časopisu přitom měl pouhých 28 citací. Časopisy se často záměrně snaží o zvýšení svého impact faktoru například tím, že publikují větší počet recenzí, přehledových studií, reviews na úkor původního výzkumu, který bývá zpravidla citován méně často. Nejlepší články se obvykle publikují na začátku roku, aby měli dostatečný prostor získat vyšší počet citací. Se snahou zvýšit impact faktor souvisí i nepřiměřeně časté sebecitování či citování vynucené. Ve skutečnosti je proto podstatnější, jak je složená redakční rada odborného časopisu a jak probíhá recenzní řízení. Proti nekritickému upřednostňování vysoce impaktovaných časopisů hovoří i fakt, že jednou z důležitých podmínek rozvoje vědy je dostatečný prostor pro vznik zcela nových časopisů. V důsledku vzniku nových oborů nebo jejich rozmachu. Ne každý časopis bez impact faktoru musí být automaticky špatný. Složení jeho ediční rady a editor mohou skýtat záruku kvalitního recenzního řízení a právě renomovaní vědci často v těchto časopisech rovněž publikují. Obrana proti časopisům s neseriózním či fingovaným recenzním řízením by měla být možná již nyní s využitím tzv. Záporných bodů. Rada RVVI schválila uplatnění záporných bodů při hodnocení výsledků výzkumných organizací letos v lednu. A jestliže podle hodnotících panelů nesplní výsledek definici vědeckého výstupu a získá 0 bodů, bude za to uplatněna sankce. Zatím se to bude týkat asi 7,5% všech výsledků, které byly hodnoceny doposavat 0 body. Pokud existuje seznam recenzovaných časopisů, bylo by možné zvážit vytvoření seznamu predátorských časopisů a spojit vykázání publikace v nich s přidělením záporných bodů. To je jedna z takových, co mě napadlo. A ten nemáme, ten seznam těch predátorských časopisů. Takže studenti nebo podobně se v tom velice těžko orientují. Dosud vzniklé seznamy nelze jednoduše použít, protože obsahují četné chyby, jestli jste se s tím někdo seznámili. Zaznamenala jsem názory, že vědeckým pracovníkům nelze bránit ve svobodném šíření informací v predátorských časopisech. S tím souhlasím, ale nemyslím si, že z toho pro tyto pracovníky plyne jakýkoliv nárok na pozitivní uznání výsledku. Vědomé publikování v predátorském časopise s cílem ovlivnit hodnocení vědecké práce je jednoznačně pokusem o podvod. V tomto světle by mělo být nahlíženo jak na příslušného pracovníka, tak na výzkumnou organizaci, která takové jednání připustila. Tak tolik asi to. Já bych to napsala, abych to bylo rychle, abych to mohla všechno říct. A jistě se těším na diskuzi, která tady možná už dopoledne i proběhla. Děkuji. Pane Bara, jste říkal, že potřebujete maximálně 2 minuty? Já jsem tady doma. Dobré odpoledne, děkuju za pozvání. Já si myslím, že hodně toho, co jsem si připravoval, zaznělo z úst mých předřečníků a jistě lecos během dne. Proto nebudou to 2 minuty, ale bude to podstatně kratší, než jsem sám zamýšlel. Nicméně se pokusím zůstat věrný pověsti relativně radikálního kritika stávajícího systému institucionalizovaného ovšem do rady a radě loajálního. Jestli si dobře vybavujete, zaznělo to tady, vláda České republiky v roce 2008, tehdejší vláda, řekněme, zavedla systém, který
dospěl do situace, o které jsme tady mluvili. Nicméně je třeba připomenout, že financování a kafemlejnek se v podstatě týká, nebo to, o čem já bych se chtěl zmínit, v podstatě pouze nebo především institucionální části financí, což to už jste také slyšeli, není zdaleka rozhodující část toho, co plyne do oblasti vědy a výzkumu. Tehdy, v tom roce 2009, to bylo pod egidou, někteří z vás si na to budou pamatovat, věda dělá z peněz znalosti, inovace dělají ze znalosti peníze. Sami si odpovězte na otázku, co z toho se podařilo naplnit a kam ta situace dospěla. K penězům zcela jistě, o penězích jste tady jistě už nebo financování mluvili, jestli k těm žádoucím znalostem a zejména žádoucím aplikacím, a to teď myslím bez ironie, pro mě otázkou zůstává. Já bych poprosil ten kafemlejnek nahradit zábavnějším obrázkem, i když ten je taky hezký. Samozřejmě se můžete zeptat, proč ten obrázek by měl být, hned se k tomu dostaneme. Samozřejmě se můžete ptát, proč jsem tady zabloudil k jakési Skyle a Charybdě, což je téma z Ovidia a sice, ano, to je ono, z Proměn, přečtěte si to sami nejlépe v překladu Ferdinanda Štybice. Z levé strany, nebo z pravé strany z tohoto pohledu Charybdis a z levé strany Skyla. Co jsem tím chtěl říct, nic komplikovaného, to bych si prosím nedovolil. Jsou to dvě základní úskaly. Na jedné straně je tady hodnocení, mluvím o institucionálním financování a o kafemlejnku, založeném na trojčlence, která převádí výsledky registrované v RIVu na české koruny. To je na jedné straně. Výsledky této trojčlenky jsou pak jedním z východisek, zdůrazňuji jenom jedním z východisek, institucionálního financování, zejména na úrovni poskytovatelů, ale úřady výzkumných organizací o podstatnou úroveň níže, dostal bych se v některých případech až ke stravinkám. Myslím jako těm, jak je znáte. Na té druhé straně, no vidíte tu druhou příšeru, je ale jiné riziko. A sice riziko, že finanční prostředky, mluvím stále o těch institucionálních, do jednotlivých kapitol nebo jednotlivým poskytovatelům nebo i v rámci poskytovatelů organizacím budou rozdělovány jak na základě lobbystických tlaků, voluntaristických rozhodnutí, ať už na úrovni politiky nebo dokonce na úrovni docela zajímavých osobních vazeb jednotlivých významných hráčů, ke kterým prostě patří ministerstva, školy, akademie věd, grantové agentury. Tak, jak jste to slyšeli od mých předřečníků, každý máme nějaké lokty a děláme pak, co umíme, že? Neměl bych zůstat ale dlužen vysvětlení, kdo je o ním, protože to je o plavbě, že jo? Kdo je o ním symbolickým plavcem, který by rád proplul tou užinou ve zdraví. Já si myslím, že to nejsou ty instituce, ale jsou tu vlastně jednotliví badatelé, kteří původně tedy se rozhodli pro tento typ činnosti a práce proto, že jednak je to bavilo, když si na začátku a dosahovali slušných výsledků. A za této situace, o které tady mluvíme, tak je jasné, že ta cesta není úplně jednoduchá a zlaté rovno už dávno není zlaté. To, že si dovolím o této věci mluvit takto otevřeně, opírám o jako osobní zkušenosti z vedení organizací, které se v této věci tedy museli o tu cestu snažit spolu s těmi plavci také, tak o jiné skutečnosti zahraniční, řekněme další a další, tím nechci tady zdržovat. Mluvili jsme o auditu, nebo mluvili jste jistě o auditu, existuje řada mezinárodních deklarací a tak dále.
Je jasné, že po té, co byl tehdy v tom roce 2008 a pak 2009 realizován, 8 schválen a realizován koncept tehdejší reformy, výsledek byl asi takový, že postupně se začala promítat tahle ta hra do financování jednotlivých pracovišť a začaly se ukazovat problémy. A já bych o některých z nich, o těch, o kterých si myslím, že jsou fundamentální, ale ne nové, přece jenom několik slov chtěl ztratit. Za prvé, tehdy, pokud je mi známo a díval jsem se poměrně zblízka z takového toho opozičního blízka na tu tehdejší situaci, tak bylo naprosto evidentní, že ta pravidla, tehdejší pravidla hodnocení vznikala pouze zhora, bez jakékoliv širší a důkladné diskuze nejenom s vědeckou obcí, ale zejména bez toho, že by byla ověřena nějakými zásadními pilotními studiemi. Tak to byla jedna věc. Ta pravidla se snažila sice motivovat oblast vědy a výzkumu k lepším výsledkům, nebo řekněme k výsledkům v mezinárodním srovnání, ale ten zásadní problém systémového charakteru spočíval v tom, že z jednotlivých výsledků, a to zdůrazňuji, z hodnocení jednotlivých výsledků, hodnocení ne ve dvojích uvozovkách, ale v absolutních uvozovkách, mělo být generováno finanční hodnocení nikoli tedy těch jejich jednotlivých tvůrců, což by ještě bylo možná pochopitelné, ale výzkumných organizací jako celku, ať už to byly školy, nebo pracoviště akademie, nebo nakonec i jiné výzkumné organizace, v jejich rámci ti tvůrci působili a pracovali. Další problém podobného charakteru představovala skutečnost, že tahle ta metodika zaváděla společná pravidla pro široký počet různorodých oborů. Počínaje, řekněme, biovědami, přes technické vědy až k vědám humanitním nebo sociálním. Samozřejmě, že univerzální pravidla mají určité výhody, ale za této situace se tyto výhody proměnily podle mého názoru v totální systémové selhání. Jiný problém pak spočíval ve skutečnosti, že to hodnocení, které stavělo na metodice, se zaměřilo především na články v impaktovaných časopisech. Samozřejmě tam vznikl problém, zásadní problém humanitních disciplín. Nejen u nich, ale zejména u humanitních disciplín a humanitních oborů. Za zásadní ale a systémový další systémový nedostatek vidím v tom, že to hodnotící hledisko bylo a je zcela formálního charakteru. Jinými slovy, hodnotí se pouze formální hodnotí a hodnotily se pouze formální náležitosti výsledku a zcela se rezignovalo na skutečný dopad výsledku do, řekněme, paradigmatu příslušného oboru. Což si myslím, že je naprosto zásadní problém a ten problém zůstává až jaksi do dneška. Ten skutečný impact v rámci oboru byl nahrazen, řekněme, formálním impactem příslušného publikačního média. Ale to samozřejmě není všechno. Tím nejzásadnějším nedostatkem, který přetrvává, je systém přidělování bodů. Naprosto voluntaristický a navíc bodů, které jsou poté samozřejmě po určitých redukcích v rámci určitého rozdělení převáděny na finanční položky a to bez jakéhokoliv vztahu k tomu, jaké jsou skutečné náklady na vytváření těchto výsledků. A oborově naprosto různé. Jak různé jsou náklady na provoz a existenci institucí, kde tyto výsledky vznikaly a tak dále a tak dále. Zatímco tedy ty hlavy a chapadla té skilly bych mohl popisovat, já opravdu nechci zdržovat, můžeme se k tomu vrátit v diskuzi, popisovat v dalších a dalších podobách. Ta druhá strana, ta druhá obluda, myslím si, že je nám jako, řekněme, srozumitelná a jasná. Oblast vědy a výzkumu bez registrace výsledků, bez pravidel, bez určitého systému řízení by se stala, a to už jsem řekl,
řekněme, arénou nějakých pro mě docela snadno představitelných lobbystických tlaků jednotlivých poskytovatelů. Hrozilo by, že měřítka se rozpadnou a výsledek by byl jistě nelepší za stávající situace, než je ten, o kterém dnes tady diskutujete, nebo ke kterému jsem chtěl říci několik slov. Jaká je cesta, dá se vůbec tedy proplout? Pokud bych shrnul zkušenosti z jakýchsi pokusů o to najít cestu mezi oběma riziky, tak si myslím, že je třeba říci, že východiskem je institucionální zajištění hodnocení. Solidní institucionální zajištění hodnocení, nejenom samozřejmě pro Akademii věd, které, jak už taky tady zaznělo, loni probíhalo, letos bude tedy transformováno do finančních dopadů, ale takové zajištění hodnocení, které by postupně kultivovalo ten systém jako celek. Kultivace toho systému není záležitostí ani jednoho jediného vládního opatření nebo řekněme návrhu Rady vlády nebo dokonce konceptu KHV. Domnívám se, že to je dlouhodobý proces, na jehož konci, a když mluvím o dlouhodobém procesu, pak tím myslím proces probíhající skutečně po etapách, na jehož konci by ale měla být, řekněme, nová civilizační kompetence, protože umět hodnotit a reflektovat sami sebe, to je v oblasti vědy a výzkumu, to skutečně je civilizační kompetence. A domnívám se, že tuto kompetenci systém jako celek, nejenom jeho management, ale systém jako celek postrádá. Pokud tato záležitost nebude vyjednána v tom systému na úrovni, řekněme, jeho klíčových hráčů a klíčových institucí, tak lze těžko očekávat, že orgány typu Rady vlády nebo instituty typu Rady vlády nebo Komise pro hodnocení výsledků mávnutím kouzelného proutku tu situaci změní. A ještě jinak řečeno, ještě tvrději, dokud budou vysoké školy stát pevně na stanovisku, toto, tedy nemyslím jednotlivé školy, ale management škol, my tento systém budeme držet, pak není šance, podle mého názoru, z úrovně Rady vlády nebo dokonce vlády jako celku ten systém tedy radikálně měnit. Já se ale domnívám, že pro jakoukoliv změnu zásadního charakteru je třeba symbolicky řečeno odstavit přístroje, povolit eutanázii, systém, který chřadne, řekněme, petrifikovat, vzít data, která v této chvíli existují, zafixovat je na určitou dobu a po tu dobu umožnit v klidu přípravu a ve velkém klidu a pokud možno domácí míru ve vědecké komunitě umožnit přípravu tedy systému nového, který by bylo možné a třeba a ne krátkou dobu kultivovat, tak jak jsem před chvíli řekl. Domnívám se, že ten nový systém nelze čekat jako výsledek nějakých jednotlivých rychlých kroků nebo nějakých usnesení, ale je třeba, aby byl vyjednán v komunitě a pokud bude vyjednán v komunitě, tak se jistě moudrá vláda ráda té komunitě, nebo moudrá vláda ráda té komunitě vyhoví. Zatím ale k tomu vyjednání v té komunitě se mně zdá, že je poměrně daleko. Tak to je všechno. Děkuji všem panelistům. Se tomu dobře rozumím, tak to s tím kapsomlinkem nevypadá moc dobře, co se týče ve budoucnosti, ale vypadá to zároveň, že jakýsi nový systém hodnocení se začíná na úrovni Rady vlády vytvářet. Vaše otázky. Já vás bohužel neznám, tak by bylo možná dobrý, kdybyste. Já bych se chtěl zeptat na to novinku s těmi negativními body, jestli těch panelistů teda členů, jestli si myslíte, že to opravdu jako bude fungovat, když ten současný systém hodnocení těch vědeckých výsledků, co jsou zraný do regulativní metodiky, tak evidentně jako je děravý a proniká tam různý výsledky. Jestli to potom nemůže třeba zagenerovat do takové formy, že prostě někdo, kdo jako bude mít nějakého svého konkurenta, tak na něj nahlásí teda, že jako tady ty výsledky jsou negativní a ten, nebo jsou jako bezcenný a ten potom jako
skutečně prodou nějakou kontrolu důkladnější a že to vlastně se zrodil nějaký konkurenční boj. Já myslím, že to fungovat nebude osobně, protože je to malý procento. Je to těm institucím je to ve skutečnosti jedno. Je to nějak zvlášť prostě neovlivní těch pár negativních bodů. Samozřejmě, že to může být nějakou ostuda, nebo prostě se můžou soustředit na to, že příště tam dávat nebudou, ale de facto ten nějaký ten jejich celkový rozpočet to nějak zvlášť neovlivní. Někdy je to dokonce i omyl. Někdy se dá opravdu říct, že to není záměrně, ale že to je opravdu omylem tam dodaný, protože většinou to vytváří nějaký administrativní pracovník a ti vědci samozřejmě to chtějí mít za sebou, no tak tam dají nějaký výsledek, který není impaktovaný a on se to tam dostane. Jo. Takže zaprvé na to nikdo nezahyne, ale je to přece jenom nějaký nástroj, aby k tomu docházelo co nejméně. Nebo aby se nad tím zamýšlili ty instituce a nedávali to tam. OK. Já si říkám, že ten dotaz implikuje, že si myslíte, že rozumíte gafomanku. Protože ten způsob kalkulace a procedury, než se dojde k těm záporným bodům, tak je něco tak dramaticky komplikovaného, že já to nejsem tady schopný interpretovat, ačkoliv jsem to nesnad zažil, ale snažil se to pochopit a řídit. Takže problém není v tom, jestli to bude fungovat, ale problém je v tom, že většina z vás neví, jak funguje ten kafemlejn. No ale tady byl tenhle ten dotaz měl na to, když se odečítají ty body za to, že no, se tam dá ta já chci říct, že kdyby se správně mělo odpovědět, aby se mělo přesně popsat, jak se k těm bodům došlo. A potom teprve vydávala ta otázka totiž bohužel smysl. Jo, protože vy si myslíte, že to jenom jedné, někdo přijde někde na chybu a decit. A to bohužel mnohem složitější. Jo, jak se na ní vůbec může přijít, kde se na ní přijde, co je chyba, kdo o tom rozhoduje, jak se to přepočítá v jednom oboru, jak v jiném oboru, kdo rozhoduje o tom, jestli se to nakonec stane záporným bodem, jakou procedurou se dostane rozpočtový kapitole příslušný poskytovatele. To je asi 18 prostě stupňů, na kterých se generuje takzvaný záporný bod, nebo jak se to jmenuje. To je určitě pravda, to je takzvaná normalizace. Normalizace mezi obory, která mně se to absolutně příčí, ta normalizace. Jo. To je jenom jeden aspekt, to se příčí paní profesorce. Ano, jenom jeden aspekt, který by tam taky neměl vůbec být. No. Díky. Teresa Stokalová. Já pane místopředsedy, mám hned teda dvě otázky. Jednoduchá je na vás, existuje někdo, kdo rozumí kafemlejnku? A pak bych měla otázku asi na pana místopředsedu Barana. Akademie věd prováděla loni hodnocení, které asi, jestli tak nějak rozumím tomu, jak se rýsuje metodika 2017, tak by mělo být z toho, co máme, nejblíž tomu, jak by pravděpodobně nějak ta metodika 2017 vypadala. Chci se zeptat, jestli Akademie věd je připravená sdílet i kritickou analýzu toho, jak probíhá to hodnocení, tak abychom se všichni mohli poučit i pro účely té vznikající metodiky. Mm-hmm. Otázky jsou dvě. Jestli mám začít. Já začnu, že to je asi samozřejmě, že existují u těch lidí několik, kteří jsou známí protagonisti ty záležitosti, kteří sedí v KHV, kteří to vymysleli, kteří operují s těmi indikátory všeho druhu. A to jsou také lidé, kteří vlastně při výpočtu toho konečného výsledku jsou asistováni. A já si myslím, že já schválně mluvím o téhle dimenzi celého problému, že vlastně ani ta část, aktivní část vědecké komunity, která to nějakým způsobem kritizuje, vlastně ani neví, co kritizuje. Zamluvám do toho. Jistě to, jako znalost, ta znalost je pod radou, pod KHV, a jaksi je exekuována, ve chvíli se přepočítávají ty čísla, ten daný rok, to dané hodnocení toho daného. Jsou vůbec někde ve veřejném prostoru zdroje, ze kterých se to dá nastudovat? Jo. Jde to kreknout z veřejných zdrojů. Dá to hodně práce i nám teda. Ne, ale nám to dost práce.
Technická. Tohle to je jeden z silných argumentů proti tomu kafemlejnku. Prostě ani vysokoškolský zdravý člověk ale není schopen rozumět, pochopit. A je tady jenom pár lidí, kteří tomu rozumí a nějak s tím hejbou. A my jsme tomu vystavení a vlastně teď si rád říkáte, ani to nemůžete kritizovat, protože tomu nerozumíte, protože tomu nikdo nerozumí. Už tomu trošku rozumíme. Takové pár argumentů proti tomu systému. No, ale to je víc než technická poznámka. Pardon, jde to zpátky k tomu, co jsem tady jakoby se snažil zdůraznit. Že bez větší zodpovědnosti u všech aktérů, kteří se tou věcí zabývají, to vlastně nejde udělat žádný systém, protože i ten systém peer review bude velmi složitý. To taky nebude něco, co bude pochopitelný jako z televizních zpráv. Takže já jenom jako chci říct, že ta zodpovědnost tomu patří. A mě to částečně udivuje, že to není předmětem větší veřejné debaty. To je to, co tím chci říct. Já si můžu taky technickou poznámku, ani nepoznámku jako dotaz. Můžu se zeptat. Vy jste tady už poukazovali na tu akademii věd, že tam nějaký systém hodnocení existuje, který možná je nějakou jakousi šablonou, nebo by mohou být šablonou pro to hodnocení hodnocení 2017 nebo metodiky 2017. Otázka technická, čerpá ty, nebo ty lidi, kteří se tím zabývají tou novou metodou, čerpají z nějaké zkušenosti ze zahraničí. Ty kafemlejky jako existují v různých formách prakticky všude v Evropě. A je, co je strašně zajímavý, není jako uniformita těch systémů, ale naprostá neuniformita. Británie je úplně jiný systém než Nizozemí, Nizozemí úplně jiný systém než Spojené státy, tam vůbec žádný systém není, nebo je jinak postavený. Takže mě by zajímalo, jestli jako vůbec čerpáte z nějakých těch metodik a čím se ten nový systém, čemu se jako nejvíc blíží, kdybyste to byli schopni jako nějakým způsobem formalizovat. To peer review. Já tady bych odpověděl na tu druhou otázku. To odpověď vlastně není složitá. To systém hodnocení v loňském roce akademie byl založen jednak, ty hodnocení probíhalo ve dvou etapách. Ta první etapa představovala hodnocení výsledků jednotlivých, které byly hodnoceny tedy evaluátory v zahraničí. A ta druhá etapa byla v podstatě, řekněme, peer review, které probíhalo se znalostí té první etapy a jejich výsledků na jednotlivých pracovištích akademie. Nicméně, ptala jste se na sdílení těch potíží, tak samozřejmě, že těch potíží bylo a je velmi mnoho. Já si myslím, že teď mluvím za sebe ne za klinickou radu, já vám tady několik těch základních problémů mohu říci tedy ze svého pohledu hned tady na místě. Největší problém rozhodně spočívá ze získávání kvalifikovaných a současně ochotných a kompetentních, teď myslím nejenom obojově, ale i lidsky kompetentních hodnotitelů. To samozřejmě je zásadní problém, zejména v prostředí České republiky, což je komunita v oblasti vědy a výzkumu relativně malá. A je zapotřebí vyřešit střet zájmu především, protože existují obory v České republice, které i v zahraničí, nebo jejíž představitelé jsou natolik provázaní se zahraničím, nebo pretendenti, teď nemyslím jednotlivé věci, ale vedení těch institucí, že je vlastně velmi obtížné najít solidní hodnotitele, kteří by byli skutečně nezávislí a mohli respektovat střed zájmu. To je první a z mého pohledu zásadní problém. Další problém je zajištění kvalitního zázemí toho hodnocení. Akademie byla schopná podle mého relativně kvalitně zajistit to zázemí pro ten svůj, pro těch svých 52 či kolik hodnocených institucí, ale já si vůbec nedovedu si představit v této chvíli instituci, takovou by bylo třeba postavit, která by mohla něco podobného solidně garantovat na úrovni celé České republiky a jejich jednotlivých výzkumných organizací, ať už na školách, ve výzkumných ústavech, řekněme rezortních, a jinde, a jinde, a jinde. To všechno vyžaduje i značnou erudici, o tom už tady mluvil pan náměstek, kvalifikovaný tým, nebo spíše týmy lidí, kteří by byli schopni to
postupně tady vstřebat, to je to, o čem jsem mluvil, to je třeba, to bych mohl zhrnout pod pojem kultivace toho prostředí, které teprve možná za polovinu lidské generace bude teprve schopno, pokud by se ta situace vzala vážně, dospět k něčemu, co skutečně skončí nějakou rozumnou odpovědností. O tom už tady taky byla řeč, protože bez určité schopnosti dát toho aspoň tu solidní férovost a etiku, je to skutečně cesta mezi těmihle dvěma krajnostmi. Ale na druhé straně, já to tady znova zopakuji, pokud se ten systém nepodaří v dohledné době zastavit, tak já se obávám toho nejhoršího, a sice, že za 2 nebo za 3 roky přijde jiná vláda, která nad tím mávne rukou, postaví jinak orgány, ať už budou ty nebo oni, a pojede to veselé dál. OK. Já zpátky k tomu. Zahraniční zkušenosti. Zahraniční zkušenosti, ta studie, že IPN metodika, ta vychází významně z britské zkušenosti, předpokládám, protože to, jako z britské zkušenosti s tím, že souhlasím s vámi, že to je nepřenositelné. My jsme si vědomi tohle všeho, výsledek musí být nějaká jako domácí dohoda tady česká prostě. A pan kolega říkal něco, že je potřeba překonat, jo, že to prostředí, že tady málo lidí a tak dále. Myslím, ještě jedna klíčová věc je držet se bojovat tedy s odporem s patologicky nízkou důvěrou k instituce jakýkoliv. Jako. Protože fakticky ten kafemlejnek nahrazuje to, čemu tady já říkám odpovědnost a vlastně instituci. A my jsme s tím všichni spokojení v konci konce. Kolegyně Vojtková. Děkuji, já jenom takovou poznámku a prosím. V podstatě, jak jste se tady kopil do těch kritiků asi z řad vědy, že tak už od roku 2009 vlastně se snažíme jako říct, jako, že kafemlejnek nefunguje. Pojďme s tím něco udělat. Je rok 2016, kafemlejnek nám tady stále mile. Takže asi teda je na čase, aby jsme si teda ty kritici dali schůzku s někým, koho by nám, kterou byste doporučil, aby jsme se podívali do těch střech kafemlejnku a naučili se to. A tady navrhli jako své řešení, nebo se něco stane, nebo už prostě dojde k nějaké změně. To je otázka jako na vás, pane ministře, jako jestli už můžete říct, jako, že už jako za těch 6-7 let jsme už si řekli, že opravdu nefunguje ten kafemlejnek. A kdy zhruba nastanou ty změny? Bych řekl, že asi si tady věda žije, nebo to je jedno, jako, že věda žije, tak nejde o věda žije. Tady jde o zodpovědnost dalších klíčových hráčů v celé té věci. Hráčů. To rozhodně. A není důležité, že něco někdo nechce, na to se tady shodnou všichni. Ale většinou se vůbec neshodnou na tom, co chtějí. Dokonce i v situaci, kdy na 80% parametrů toho, co by chtěli, se shodnou. Jo, takže to je to, co říká pan kolega Barán. K téhle debatě patří jistý druh jako kultivace té debaty. A ta znalost, minimálně ta znalost jako vlastně té stávající situace, protože je kritická, protože je několik různých jako prvků toho kafemlejnku, které se za tu dobu nějak vyvinuly. Já netvrdím, že jsou nutně k záchraně, ale je z nich velmi zajímavé poučení, co vlastně a jak ten systém funguje a jak se vlastně v uvozovkách dá aspoň jako nějak regulovat. Jo. Takže to je jako by na tom důležité. A stálo to taky už dost peněz. Děkuju. Jen jednou výpačer vykázat, jak z fakultu sociálních věd, tak i z Ústavu akademie ústav informace a automatice. Jak jste tady naťukli to hodnocení těch Ústavů akademie věd, já s tím jsem měl vlastně osobní zkušenost jako každý zaměstnanec z akademie věd. A musím říct, že mě tam mrzí, že říkáte, není možnost to províst na institucích jako globálně. Já jsem neřekl, není možnost, já jsem řekl, to přijde. Jste dobře, jste představit. A mě to docela mrzí, protože nás to skutečně vysílilo docela hodně a měli jsme vedoucího oddělení, který skutečně bych řekl, tomu věnoval ne dny a hodiny, ale opravdu týdny, nedělal nic jiného, než připravoval ty podklady. Pan ředitel, vzhledem k tomu, co máme multioborový ten náš institut, tak vlastně ty hodnící panely a komise chodily zvlášť výjí data, takže vlastně tam 4x vlastně trávit prezentací a hodnocením a skutečně celý ten ústav a i jednotliví zaměstnanci všech těch oddělení a museli určitou část svého pracovního času, který je teda samozřejmě podle pracovní náplně hlavně na vědeckou činnost, strávit tím hodnocením.
A ta akademie to zpracovala vlastně vnitřně, stalo se hodně peněz, ale ty vedlejší náklady těch lidí, kteří vlastně trávili ten pracovní čas úplně jinou činností, než je ten hlavní náplň, ta vyčísla možná ani nebude, ani není. A dokonce jsem teda musím říct, zazněly i názory od kolegů, že to vlastně, i z kontextu, jak jste to říkal vy, mě hodně mrzí, protože ten názor byl ve smyslu, je to vlastně i snaha nějakým způsobem zase znekvalitnit výsledky vědecký akademie věd ve prospěch vysokých škol, protože ta rivalita mezi akademií věd a vysokou školou na jedné straně tam pořád je a ta snaha zlikvidovat akademie věd občas je jako okatá moc, nikdy okatá není, protože s tou akademií věd prostě v České republice nevíme, jestli pracovat. Dál, jestli to je něco, co přežilo komunismus a máme to zase zrušit, že to byl jako ruský způsob, jak to by udělal, nebo ne. Zaznívaly i takové názory. Další paradoxní věc, která podle mě ten kafemlejnek tvoří vedlejší náklady, problematický je třeba náš ředitel ústavu Akademie věd nás pravidelně na začátku roku informuje o tom, jaké jsou rozpočtové výhledy a podobně. A informoval nás o bizarní věci, že ředitelství Akademie věd přišlo s novou věcí, jak porovnávat ústavy mezi sebou a rozdělovat interní rozpočet. A našel si nový nástroj, jak posuzovat kvalitu. A to je náklady na jeden RIF bod podle rozpočtu celé instituce. A ne RIF bod, ale pardon, impact factor bod. Jo? Úplně nový hledisko. Z našeho pohledu jsme matematický ústav, technický jsme byli porovnávali s matematickým ústavem, s ústavem informatiky až ještě s jedním ústavem. My jsme ústav, který byl multikulturní, máme multioborový, máme tam část oborů, který nepublikují jenom Branko, část. Promiňte, že máš zkrátím velmi. Ne, otázku formulovat. Otázku, ano. Dostanu se k tomu. Rychle formulovat otázku. Celá ta věc vyšla v tom, že vlastně ten vedlejší nástroj toho, že všichni vesměs se shodli na to, že odmítáme kafemlejnek a mluvíme o tom, a některé instituce začínají zavádět nové mechanismy, jak přerozdělovat finance třeba dovnitř. A to činí, myslím si, že jednotlivým zaměstnancům daleko větší problémy, protože každý rok jsme vystaveni novým hodnocením, novým žebříčkům, jak jsou sestavovaný, a my potřebujeme nějakou stabilitu. Třeba rozpočet České republiky je sestavovaný rok dopředu, my jsme hodnocený a rozpočet si řešíme až v průběhu roku uprostřed. My jako fakulta ještě pořád nemáme návrh rozpočtu, je konec března. A jestli by šlo spíš, tak a teď ta otázka, super, jestli jde ustálit ten systém, protože ty změny jsou ten problematický, ty ad hoc změny jsou problém, a nastavit systém, kdy ty rozpočty jsou plánovaný dlouhodobě dopředu, nikoli až v průběhu tolik let. Děkuju. Děkuji. Tak já bych se pokusil odpovědět, ale popravdě řečeno, nějak mě intelektuální kapacita neúplně stačí na to, abych identifikoval otázku, a zejména jsem neidentifikoval, jestli mluvíte teď z pozice zaměstnance vysoké školy nebo zaměstnance Akademie věd. Pokud se tedy jedna z institucí Akademie věd, jenom abych vysvětlil, pokud jsem mluvil o tom, že situace je taková, že si těžko dovedu představit hodnocení typu hodnocení na Akademii věd v republice jako celku nebo v České republice jako celku, pak jsem tím myslel za současných institucionálních předpokladů, kdy stěží aparát Akademie věd byl schopen zvládnout, a to jistě ne dokonale, dostávající hodnocení. Pokud by bylo, pokud by to úsilí mělo směřovat k tomu, že se bude takto hodnotit na školách a na dalších výzkumných institucích, pak by ten aparát, jestli mě teď rozumíte, ten výkonný aparát, ti profesionálové, kteří to mají na triku, sjednávají hodnotitele a vykonávají dalších stovky činností, by musel být mnohonásobně vyšší a samozřejmě kultivovaný, připravený a tak dále. Tak jenom abych vám vysvětlil, jak jsem to myslel. Já jsem nechtěl říci, že bych tento systém si nedovedl představit vůbec, ale jeho realizace vyžaduje určité institucionální předpoklady. Co se týče rozpočtu jiného typu,
řekněme, spojeného s rozpočtování vysokých škol, tak to já nechci kritizovat, já o tom vím tak málo, že to bych přenechal tedy povolanější. To je tak asi všechno, co jsem chtěl říct. A děkuju nicméně za diskuzi. Paní kolegyně. Já bych jenom dodat, že tahle ta kritika vaše celkem ji chápu, protože jsem ředitelka jednoho ústavu akademie věd a ty zkušenosti jsou podobné. A hlavně si myslím, že tam, a to pan kolega jistě ví, tam byla prakticky stížnosti ze všech pracovišť na to, jak to hodnocení dopadlo. A sama vím, že ty hodnotitelé nebyly ty nejlepší a nejkompetentnější lidi, které bychom si představili, že by nás měli hodnotit. Byli to spojený různý obory dohromady a tak dále. Prostě mělo to celou řadu chyb, ale teď si představte, že to byl jenom slabý odvar toho, co by tady mohlo nastat. A my to na to nechcem připustit. My opravdu se teď velice pečlivě zabýváme tím, aby tohleto hodnocení tady sice bylo, ale aby nemělo tyhle ty chyby, které teďka teda se postupně musí ukázat, třeba v tom hodnocení té akademie věd, ale aby to nebylo takhle, protože já jsem takový bojovník trošku z mého vlastního přesvědčení, aby i deští pracovníci dělali všechno jiné, jenom ne tu vědu. Jo. Čili aby furt jenom žádali o granty, furt psali zprávy, furt se hodnotili a tak dále a ty nejproduktivnější pracovníci v tom produktivním věku, aby potom už vůbec prakticky neměli čas na tu vědeckou práci. Jo. Takže tohle bychom neměli dopustit. Na druhé straně víme, že nějaký peer review tam být musí a musí tam být hlavně, já jsem sama hodnotila univerzitu třeba ve Švédsku a vím, že prostě to nejdůležitější z toho hodnocení je to doporučení ty instituci, co má třeba během příštích 5 let udělat, aby to bylo jinak. Jo? Protože to vlastně, co to děláme na to hodnocení, na to, aby se teda ty výsledky té vědy byly lepší, aby ty instituce byly lepší. A tam to neuděláme tím kafemlejkem, to tady je jasný. Jo? Čili musíme jít na ty jednotlivé skupiny a na ty jednotlivé ústavy, kde jsou ty rezervy. Jestli je ústav, který má jenom 10% dobrých pracovníků, ale má spousta bodů v RIVu, a nebo má 80% dobrých skupin s dobrými výsledky mezinárodně uznávaný, tak to já si cením víc. Jako, jo. Takže takovýhle třeba věci, které ta metodika by měla odhalit, ale my už musíme jít, že? Já bych se rád zeptal na zkušenost s tím pokusem hodnotit kvalitativně monografie, které proběhlo, pokud vím, jenom jednou, a předpokládám, že to tedy nebylo hodnoceno jako úspěšné i vzhledem k tomu, že mnoho těch lamberťáků tímto hodnocením prošlo úspěšně, přestože porušují formální definici monografie. A i jiné mediální kauzy se v průběhu let objevily, řekněme, okatého porušování i těch formálních pravidel hodnocení. A přestože některé tyto kauzy byly na radě řešeny, tak bez výsledku typu vyřazení dané publikace. Takže pokud si rada vlády nedovede poradit ani s okatým porušováním formálních pravidel, tak můžeme rovnou zapomenout na nějaké kvalitativní hodnocení. A tudíž se bránit skepsi právě dílčí změny typu negativních bodů, tak i o ty systémové změny, protože rada vlády působí dojmem regulátora, který je ale uchvácen tím, koho má regulovat, a průměrný akademik si reálnou kontrolu své práce nepřeje a tudíž ten systém hodnocení bude i v budoucnu záměrně koncipován jako Potěmkinová vesnice. Reakce? Myslím, že se nepletu, tak je to výstup z toho podpíře 1. A to proběhlo poprvé způsobem povídající tomu, že to proběhlo poprvé. Je otázka, jestli to vůbec lze províst správně z titulu, kromě jiného, teda z titulu nedostatečného množství jako lidí k dispozici dělat tuhletu kvalitativní revizi těch výsledků vlastně, těch dokumentů. A nebylo z toho vyvozeno žádný radikální
závěry právě protože to bylo poprvé. Já se těším, teda těším, se děsím trošku teďka toho, až to bude podruhé. Podstata je ale v tom, co říkal pan kolega, že vlastně rada je 17 lidí, kteří to nevykonávají. V principu tuhle zodpovědnost nese poradní orgán poradního orgánu vlády této země, který se jmenuje Komise pro hodnocení výsledků a pod nimi se provádí cvičení, v kterém tady v tom případě bylo v akci několik set lidí, kteří pod různými těmi odbornými skupinami se pokoušeli vyčistit a revidovat to, co vlastně dochází do těch našich databází. A myslím si, že to je něco, co by vlastně, to je něco, co není, podle mě, jako je jistě možné to poměrně šťavnatě komentovat a kritizovat, to je v pořádku. A byla by velmi užitečná debata právě o detailu toho, co se tam odehrálo. To je ta debata, která by byla prostě vhodná na to, co z toho procesu, který se tam provádí, který je dnes metodice zafixován na úrovni rozhodnutí vlády, usnesení vlády, tak co z toho vlastně vůbec má smysl zachovat? Co z toho má jakýkoliv vztah k budoucímu hodnocení? Jako, že toho není málo. Ty proces toho hodnocení, ty lidi, kde se poberou, jak se to má organizovat, kdy vlastně v čase a tak dále. Čili to, že jsme se s tím popasovali složitě, vím, když jsem dorazil na radu, tak vlastně jsem jeden z prvních úkonů, který jsem vykonal, jsem podepisoval částku 6-7 cifernou na financování toho cvičení. A trvalo mě to 2 měsíce, než se k tomu odhodlal. A teďka se to bude odehrávat znovu v letošním roce, minimálně 2x. A je to něco, co by mělo být podrobené detailní debatě. Jako. My jsme na radu předložili někdy před rokem, nádově rokem, takový rozklad té celé záležitosti. Debata se tam žádná nekonala. Jako. Ona se teda samozřejmě bude konat asi znovu, protože to souvisí s tím novým systémem hodnocení. Ale v tomhle smyslu já si myslím, že odpověď na to máš jako dotaz nebo dotaz lidem kritiku je, že ten podpilíř jedna, z kterého vypadávali takhle nebo jinak, ty výsledky je právě to místo, kde je kritické debatovat o tom, jak má vypadat metodika 2017+. No. Že to je jakoby proces, který je velmi podobný těm pilotním ověřením IPN a tak dále, Takže tam by bylo užitečné, aby se vedla ta debata v celé té jako angažované veřejnosti, proč se to stalo, jak se to stalo, dá se tomu nějak zabránit, stojí to moc peněz, málo peněz, jak se to dá jako optimalizovat, aby to zároveň teda bylo funkční, že? Nebo funkční, když to je teď. Děkuju. Já mám ještě tři otázky, takže bych poprosil, kdybyste je sformulovali z rychlostí blesku. A z rychlostí blesku, kdyby na ně šlo odpovědět. Kolega Štětka, Škovajša a... Vy jste taky měl otázku ještě? Já už asi, jo. Ne? Já se svého dotazu asi taky zdám, že by měl být směřoval na paní profesorku Sikovou, která... Aha, oni nám účastníci odchází, no. Takže se vzdáváte té otázky. Kolega Škovajša. Jo, tak já mám na svůj prostor za 3, to jsem rád, ale... Je popsaný v dokumentu, který se jmenuje Metodika 2013-2015, kde jsou asi dvě stránky vzorečků, trošku náročnější. Který několik lidí, kteří to soutěžili, nebyli svojí pochopili. Asi to se natočtí. Už tak vás angažujeme jako takový lektor. Ale o to nejde. Program si toho kafemlenku je spíš v tom, že tam jsou určitá arbitrární nebo politická rozhodnutí. Arbitrární, ne politická, protože politické rozhodnutí mají legitimitu politickou. Které jsou skryty v těch pravidlech matematických a to pak vede k těm výsledkům, že máte dva články ve stejném časopise, jeden za 15, druhý za 40 bodů, to je ta normalizace oborová, nebo máte slovenský časopis, kde máte článek za 60 bodů, když by asi měl být za 12 a tak dále. V tomhle kafe mají jistě má svý velký nedostatky. Co se týče toho peer review, tak to letošní hodnocení panelový už probíhá a myslím, že ti, kteří se ho účastní, vědí, že vlastně zajištění ze strany úřadu vlády není o moc lepší než minulé a minulé to bylo hodnoceno převážně jako katastrofa. To není osobní výtka, jenom teda poznamenávám, že to hodnocení probíhá se zpožděním, software a všechny další věci nebyly připraveny včas.
chce se po nás, abychom vyhodnotili ty knihy za 2 měsíce, což v podstatě není možný. Ještě letos má proběhnout hodnocení za rok letošní, což už je úplně absurdní, takže si myslím, že tam je nedomyšleností, který by bylo vlastně zařizovat. Co se týče ty nový metodiky, už budu končit, tak zatím nejvíc víme, jak to nebude vypadat z toho, když jsme si přečetli dokumenty IPN metodiky, ale samozřejmě ta nová metodika, která byla schválená, může být úplně jiná. IPN metodika přinesla zajímavé věci, ale myslím, že je velmi byrokraticky náročná, o tom mluvil pan doktor Barán. A já si budu představit, že na akademii proběhne, stojí to mnoho lidí půl roku života, ale nedovedu si představit, že to bude probíhat na univerzitách, které teď ještě jsou vystaveny k potřebě dělat interní hodnocení vzdělávání, to je interní akreditační systém, který zavedla novela vysokoškolského zákona. A do výsledku to teda bude znamenat, že na univerzitách se bude jenom evaluovat a budou se psát sebehodnotící zprávy. Rychlou reakci, tak poprosil. Na to není třeba říkat nic jiného, než to, že máte samozřejmě pravdu v té druhé části, myslím, toho, co jste řekl. A co se týče ale té podstaty věci, tak já se nemohu nějak smířit fundamentálně s jednou věcí. Mně ani tak nevadí v uvozovkách mě, protože to nedokážu nějak ovlivnit, jakým způsobem probíhá hodnocení, technicky myslím, v podpilíři 1, nebo jakým bude probíhat v pilíři 2. Jestli je to dobře nebo špatně, asi to není dobře. Ale ta podstata věci přece je v něčem daleko zásadnější. Z jakého titulu hodnotitelé rozhodnou, jestli to je věda nebo není věda, ta publikace, to dokážu pochopit. Ale z jakého titulu se na základě rozhodnutí, že to je věda, přidělí jakékoliv body, je mi jedno, jestli 1 bod nebo 1 000 000 bodů. A z jakého titulu se na tyto body navěsí peníze, toto já považuji za největší intelektuální selhání v oblasti vědy a výzkumu v České republice od roku 90. Ale to je můj osobní názor a jsem rád, že ho tady můžu svobodně říkat a jsem rád, že ho svobodně můžu říkat i v radě vlády. A jako za to jsem opravdu vděčný, protože to mi minulý režim, teď myslím ten v roce 2009, nedovolil. Děkuju. Jenom krátce. Já už jsem tady seděl, teďka jsem měl být jinde, tak já si to využiju. Já se chtěl tohle kolegu poprosit, já jsem 2,5 roku za to zodpovědný. Ta metodika jasná není. Jo? Ta jasná několika insiderům, kteří se podílí na tom výpočtu a vám to možná přeje jasný. To je velmi úzká skupina lidí, kteří to připadá jasný. A při soutěžení alternativního subjektu, který by to měl vypočítávat, jsme dospěli k názoru, že to vlastně nelze jednoduše, bych řekl, transparentně vysoutěžit, protože ta metodika je natolik obecná, že nelze s dobrou vůlí z různých míst dospět ke stejným výsledkům. Takže to bych řekl, že je docela vážný jako indikátor toho, že s tou metodikou je nějaký drobný problém. Jestli, jako já to říkám úplně vážně, jestli máte pocit, že je jako jasná, tak já vás velmi rád angažuju na DPPDPČ a budu pořádat jako turné. Protože potřeba by tady tomu rozumět, že zdaleka ne všechno s tou metodikou je špatně. Plus je velmi důležité to, co se tam historicky odehrálo, že prostě se to nejdřív nějak mechanicky pospojovalo a to, co se teď odehrává ve smyslu toho čištění, posuzování, oddělování výsledku excelentní, neexcelentní, to jsou důležité věci, které souvisí s tím, co vlastně by se dlouhodobě mělo pravděpodobně dělat v té metodice jakékoliv další. Prostě, jo. A vlastně historicky to, jak se to vyvinulo, technicky, tomu málo kdo rozumí, takže kdybyste třeba byl ochoten tohleto osvětlit, tak by to bylo opravdu velmi dobře, já bych byl sám rád vás jako v této věci angažuji. To je jedna věc. Druhá věc k tomu, jak to probíhá technicky, problematicky, to s tím souvisí, protože ten způsob hodnocení vůbec nepočítá na úrovni toho poradního orgánu, to je KHV, s realitou, že se to musí odehrát v nějaké instituci, která je v nějaké zemi, která je nějak jako organizovaná. Takže dneska
Já jsem dorazil na ten úřad, když v tom úřadu bylo 17 lidí, včetně 5, kteří organizovali technické zázemí. A teda to zdaleka těch zbylých 12 nedělalo hodnocení. To dělali lidi 3 nebo 4. To se teď trochu zlepšilo, nicméně lidi, kteří tomu hodnocení rozumí, neběhají po ulici. Puls je nelze prostě v řádu rozumném angažovat a už vůbec se asi nelze angažovat pod státní službu. Takže pokud budeme provádět jakékoliv další jaksi posuny institucionální a tak dále v tom hodnocení, což je žádoucí, tak i ta zkušenost technická, kterou vy tady, bych řekl, s Gustem jako prezentujete, tak je taky důležitá, co je vlastně možné technicky v tomhle státě s danou kulturou institucionální reálně efektivně za rozumné peníze provést. Pro mě to je důležité, protože já budu, možná uvidíme ten, který bude navrhovat ten posun. Takže o tuhle debatu já bych měl opravdu zájem, protože jen málo lidí rozumí tomu, co se odehrálo. A vlastně bylo by velmi dobré, aby se v té akademické obci vlastně tohle osvětlilo. A bylo by velmi špatné, kdyby se Kafemlejnek jako ze vší tou jako nakumulovanou vlastně zkušeností, která tady fakticky je, třeba rozdílně podle oboru a rozdílně z hlediska jako hodnocení oboru a potom z toho technického provádění, aby se to úplně všechno vyhodilo a v tom našem revolučním jakoby kultuře revolučních změn, aby se to všechno prostě jako ze dne na den zapomnělo a stavilo se něco opět z nuly. To je vlastně to nejhorší, co by nás mohlo potkat. Děkuji. Já myslím, že už musíme končit. Já myslím, že tady o tom někomu jakoby asi nešlo to revolučně nějakým způsobem. No, to byste se divili. Možná, že někdy... Probíhá revoluce každý 3 roky ve státní správě. Ale spíš jde o to, že co jako tuším, že spousta lidí, kteří jsou jako na té druhé straně, kteří s tím Kafemlejnkem jakoby musí se vypořádávat v každodenním životě na katedře, že by možná bylo dobré jako čerpat z těch jejich zkušeností při vytváření té nové metodiky, a ne, že by šlo o to jako nějak revolučně ten systém měnit, možná, že ve koneční fázi by se změnil revolučně, ale že asi možná někde došlo k tomu procesu, kde ty lidi, kteří jsou vlastně hodnocení, ty se vůbec na té metodice nepodílejí a oni ani nerozumějí. Takže to je jako, já tady vidím to pnutí. Já to pnutí vidím a myslím si, že kdyby už se došlo, jako nějakým způsobem podařilo ty dvě skupiny aspoň dát dohromady v nějakém komunikačním procesu, že by to hrozně pomohlo. Já vám děkuju, pane Listům, a všem účastníkům a sluší se, myslím, předat slovo, závěrečné slovo organizátorovi. Ne, děkuji jenom všem teda za to, že jste přišli. Já jsem moc rád jak za to, jak ta konference probíhala, nesla se ve věcném duchu, někdy trošku pesimistickém, ale bylo to velmi jako živá diskuze a myslím, že jsme se spoustu věcí dozvěděli a máme teď o čem přemýšlet. Takže já vám všem děkuji, že jste tady tak dlouho vydrželi a těším se na nějaké možná snad příště podobné akci na podobné téma, protože myslím, že těch věcí okolo vědy je celá řada. Zazněl tady náznak debaty o kritériích habilitačního jmenovacího řízení například a tak dále. Čili těch věcí je celá spousta. Třeba přijdeme ještě s něčím dalším do budoucnosti. Takže moc krát všem děkuji a Pokud vám to podařilo nastavit tak, že budete to pír.